Všichni známe tyhle ty shit hry z internetu. A dneska si jej zahrajeme. Mám tady vybraný 3 hry. 2 z nich znám. A jednu ne. Nebo... Vlastně ne. Všechny 3 znám. A první hrou je tato. Dejte like, dejte odběr. A my jdeme na to. Tato hra spočívá vlastně v tom, že prostě jezdíme s motorkou a nesmí nabourat. A... Myslím, že to nějak, jo, odvládá se to, no, dobrý VSAD, ale možná i šipkama, počkat. Ou. Možná i šipkama, jo, i šipkama, ale VSAD je lepší. No, tak zkusíme, jestli to dám. Podle mě to je jednoduchý, jo, já vím, že tady to jsem hrál, ale ne tak hodně, hej. Já jsem hrál jednu hru, kterou nemůžu najít, tu jsem chtěl sem dát, ale nevadí. O, co to je dopr... To jsem si nevědomil. No, tak ještě jednou. To je to jako celkem zajímavý, hej. Já si pamatuju, že tady ta hra byla celkem dobrá. Akorát já neumím asi hrát. Nevadí. Takže jo. Půjdeme na další hru. Abychom se ztratili čas. Tady to je hra tahle. Tu možná znáte. Jo, to je celkem známá hra. A je to o tom, je to hlavně pro 2 hráče, což já nemám kamaráda. No, nevadí. A tady ten level už mám hotový, protože jsem chtěl natočit to video dřív, a akorát se mi posral zvuk, nevadí. No, tak zkusíme tohle. Tady ten level ani moc neznám, protože já znám spíš než ten, takže... VSAD je tady toho, modrá holka a ten černá kůžka, jo, hýnek. To bude zase. Jo, nesmím do toho, to si pamatuju. Jo, ale je to jako, ono se to dá hrát, když fakt nemáte co jinýho hrát, tak je to dobrý. Jo, ale když jako máte co hrát, tak to je takový, že blbý. To jako ztráta časný. A ještě když jste s námi, no tak jako možná s friendem by to byla zábava, ale když jste... Když jste takhle sám, tak to je... Může co? A to pak, nemůžu další, jo, tak ukáž. Je. No tak ukáž. A teď to by mohlo být jednodušší, ne? Hop. Hopa. Net, nahoru. Hop. Aha. A teď jak zpátky? No, tak teď jsem... Tak tohle... Ej, tím se skáče, jo, takhle vlastně. To je debilní. To je blbý hodně. Tyjo, tak to jsem zavej. Dolu. Tak ten diamant asi nezískám. A teď nezískám ani nahoru. Tyjo, tak teď jsem úplně to. Dobrý. Jo, já jsem neměl skákat dolů, já jsem debil. No, takhle, no. Čau. No, tak teď. Ani jeden, no. Teď to musím dostat z tady toho. To je blbý. Dobře. Berme to tak, že jsme to dohráli. Yeah. No. A teď tuhle hru. Tu známe určitě víc, je to Černá díra. A tuhle hru jsem hrál i ve škole o matice. Když jsme byli v informatice na počítačích. Tak jsem to hrál, protože jsem se nudil prostě. Samozřejmě tajně. Ne, že to nikdo nic mu řeknete. Nabudem se plnovat hovní válek. Jo, proč ne? No, tak jsem to trošku skonil, nevadí. Skiny, ukaž skiny. Aha, nevadí. No, tak máme zelený. A jdeme hrát. Tady to je celkem zábavná hra. Jako rád jsem to nehrál na tady té stránce, hrál jsem to přímo jako na soukromé stránce. Doufám, že to nebude sekat tady aspoň. Tak už dělej. Jo, aha, já takhle. Tam jsem to dělal myší, myslím. Tady to je možná lepší. I když, jak čem. Tak dělej, aha. Tak co s tím je? Co s tím je? Tak co to je? A dobrý. Je to je trošku jako těžší, nevím proč. To je to, bychom se mohli zahrát jako... Možná v soukromém videu, jakože... V jiném videu, nemusíme to hrát tady takhle. Že to je celkem dobrá hra, hele. Jako, nebudu lhát, je to uspokojivý, když takhle spadne do tý díl. Oj, krávě ta popelnice úplně. Bych mohl udělat soukromý video potom, hele. Ale lidi, no, to pojďte. Potřebuji auto, jo, autička.
mám vždycky rád autíčka, no. Patem, patem, patem. No, hodný, hodný. O, sportáčky, to se mi taky líbí. O, pojď sem, kam utíkáš. O, tak pojď. Tady ty stromy, ty vidí, to je pomsta. Oj, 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 jo, to je hrozně uspokojivý, hej. Tady to bych mohl hrát pořád, hej. Fakt jako, mega dobrý. Tady zase ještě nedám, jo, dobrý, takhle. Hop, hop, hop. Tady ty bych možná už dal, ale tak jako shodili mi je, no, tady. Jo, teď už to jde. A musí stát, no. Nesmí mě zabít ten týpek. To by bylo velký špatný. Potřebuji nějaký věci. Nějaký, nevím. Tady, no, tady, dobrý. Tady něco takhle. A nějak teď se nezvětšu, hej? To mi trošku... Oh,